jdeme. Až jde třeba k verandě, no. Nebo do okna stačí. Tady, takhle ty není zastupy, tady on je tady. Tak já si dám, já si pokouřím. Já bych si pivo vlastně. Tak jo, jo. Tak se zeptat, tak je to vás šlo. Takovýhle krabice, když to rozpálení, natrhat, když to natrhat. Tak jo, jí, jako krabu. Jo, to na mě. Pojď sem, pojď. Já už to mám. Dělej, pojď. Dělej, štíkej. Dělej.